sboru dobrovolných hasičů v Keznovicích pozdravil na našem hasičském plese. Tímto bych vás chtěl pozvat na vystoupení mladých hasičů, kteří si pro dnešní večer připravili ukázku záchrany osoby z hořícího domu. Při vystoupení se vám ukážou Michal Kasík, Samuel Bureš, Lucinka Kasíková, Anička Šlapáková, Erik Kolář, David Kovanda, Dominik Kovanda, Daniel Redlich a Jára Stencil. Ukázku s dětmi nacvičili pod vedením Martiny Šlapákové, Kateřiny Kovandové, Denisy Humlové a Míši Šubrtové. Ne, počkejte na signál. Jestli se smíchem toho bych se nikdy nenadal.